Patriku, série jste nakonec urvali v pátém předkole po fantastickém obratu. Bylo to asi hodně o nervy. Já jsem říkal, že jsem nervózní nebyl, jako já nemůžu být nervózní za těma hráčem a ani není důvod být nervózní, já musím těm hráčům věřit a hraju to hráči na ledě. Já to na stříhačce neuhraju a nesmí ze mě cítit nervozitu, já tam musím posílat ty správný lidi, ale je to vždycky to jenom o hráčích, takže samozřejmě spíš velká úleva a radost pro ty hráče, že ta sezóna pokračuje a dneska se vydali, nechali tam všechno a fantastický pátý zápas, který si budeme všichni pamatovat. Nezačalo to úplně dobře, 3 góly inkasované, tam si moc napuk nešách a měl jsi tam 3 fíky, tak jak se vůbec cítil v tu chvíli? Já jsem pak úplně zatměl, s Kubou jsme si o tom popovídali neužilem a Kuba mi poradil pár věcí a za to jsem moc rád, že mi takhle pomohl a pak jsem se soustředil jen na sebe, prostě jsem si zatemnil a říkám, hele, teď už můžu jenom chytat, nic víc. Pak jste najednou sobě našli sílu, Kvaky, zákrok, jako by vás to nakoplo a pak už jste šlapali skvěle. Kvaky tím zákrokem to nakopl a my jsme tam předtím měli 3 zlomený hokejky, 3 góly, jsme z toho dostali a my jsme věřili v náš tým, že ta síla tam je a nakonec jsme to tady ukázali a dostali jsme to do prodloužení a tam jsme byli šťastnější. To prostě byl rozhodující moment, si myslím, tam, kdyby prostě to sehrál nebo ne, sehráli, prostě Kvaky to fantasticky chytil, tam se ani neří, že by to sehráli špatně. Prostě Kvaky to fantasticky chytil a ještě nám dal šanci ten zápas otočit. První faktor asi zákrok Kvakyho a v zápětí myslím, že přišel gól Čajiho, takže to nás trošku zvedlo a uklidnilo, protože 3-0 těžký, ale ten gól nám pomohl a jak jsem říkal, šli jsme krok po kroku a každý souboj jsme chtěli vyhrát a nakonec jsme šťastnější. Někdy se takhle stane, že potřebuje, když dostane tak jakýkoliv góly a je to jak prostě ten stav se nevyvíjí dobře a stačí prostě jeden zákrok, že se to přehoupne tam nebo tam, tak prostě to někdy to tak je. Já jsem za to rád, že se mi to povedlo a že pak kluci navázali na mě a doplnili jsme se navzájem. 2 góly, navíc tam měli další příležitosti, tak životní zápas pro tebe? Z osobního hlediska asi jo, de facto v takhle důležitým zápase jsem nikdy 2 góly nedal, takže jsem rád, že jsem mohl přispět k tomu výbornému obratu, který jsme předvedli. Zažil jsi lepší zápas ve své kariéře? Asi jich bude málo, hodně málo. Možná bych si vzpomněl na jeden na Spartě, ale tahle série nás hodně připravila na tohle čtvrtfinále. My jsme se nedali ani centimetr ledu a těším se na to čtvrtfinále a jsem rád, že jsme to dneska urvali naší stranu. Prodloužení nakonec se nemělo dlouhého trvání. Ty jsi tam našel Adama Neimana, který krásným solem proměnil, tak bylo to secvičené. To vyplynulo ze hry, ale viděl jsem, že tam Neimy šlape, že chce být ten hrdina a zasloužil si to a poslal nás dále, že jsme mu všichni vděční. Dostal tu přirávku od Oskara Flina do jízdy, věděl jsi celou dobu, co uděláš, protože Dominika Pavláta si trošku rozhodil? A já jsem tam viděl u sebe beka, ale já si myslím, že spadl za mnou a já jsem chtěl vystřelit pod lapačku, mi to trošku ujelo a nakonec se mi podařilo to dostat mezi nohy, což jsem rád. Za stavu 3-0 už fakt jako nemáte co ztratit a můžete jenom získat a musím říct, že a jsem hodně rád a hodně vděčný za to, že jsme našli v sobě takovou tu sílu a to otočit a že jsme ten zápas dotáhli do vítězního konce. Z 0-3 není to jednoduchý, pomohli nám diváci, takže jednoznačně to, co jsme si vybojovali tou základní částí, tu výhodu domácího prostředí v rozhodujícím zápase dneska nám hodně pomohla. Byli výborní za stavu 0-3, fandili a dodali nám nějakou tu energii k tomu, aby jsme se začali ten obrat a hráči to dokonali. Po těch 2 gólech jsme věděli, že máme víc hry, oni začali ty puky odhazovat od sebe. A ve druhé třetině jsme měli víc hry a prostě pak už jsme věřili ve třetí třetině a v tom prodloužení, že ten gól dáme my dneska. Nevím, kolik lidí to čekalo pod první třetině, ale my jsme chtěli jít krok po kroku a furt jsme věřili a nakonec nám to vyplatilo a ten zápas byl prostě neskutečný. A klobouk dolů před Plzní, parádní série a jsem strašně rád a hrdý za náš tým, že jsme to zvládli.